Násobení číslem 9, strana 6, slovní úloha 2b. Přečteme si zadání. Na zhotovení jedné košile švadlena potřebuje 9 knoflíků. Kolik knoflíků potřebuje švadlena na zhotovení pěti košil? Celkem košil na zhotovení pěti košil, tak ta informace je tady, 5. Máme je tady připravené k na jedné košili. Tady potřebuje tady informace je zde 9. Tak já du ý, já dušit, ale kam je mám našit? Tak. Tady doprostřed 1 2 3 4 5, no trošku lépe. Potom 2 na rukávi 1 2 No a kam ještě? To je sedm. Jo, ještě klímečku se dávají, takže tady. No teda tohle než přiš, přišiju ty knoflíky. Takže ještě jednu košili. Límeček, potom tady pět, tři, tři, čtyři, pět a dva na kroflíky na rukávy. Tak, víte co, já se omlouvám, já to všechno nepřišiju tady jsem už přišel devět, tady jsem přišel devět, slibuju, že příště to přišiju všechno, ale já tady napíšu jenom devítky. Tech devítek je pět, jako tech košil. Pět krát devět, jako devět knoflíků, které by tam měly být a jsou pouze na těchto dvou košilích. No takže použijeme pět krát devět, rovná se čtyřicet pět. Tak. Kolik knoflíků potřebuje švadlena na zhotovení pěti košil? Švadlena, velké šlo na začátku věty, Švadlena na. Potřebuje pod potřebuje, potřebuje 45 knoflíků. Tady je měkké i knov, líku. Knof líku dlouhé u na konci, takže s kroužkem tečka. Ještě jednou se omlouvám, že jsem to všechno nepřišel. Možná, že vy na to budete mít ve slovní úloze víc času, ale je to dlouhý, takže radši si zkontrolujeme, jestli máme dobře napsanou odpověď, kolik knoflíků potřebuje Švadlena na zhotovení pěti košil. Švadlena potřebuje 45 knoflíků. Tak se dejte do toho.